Takže jmenuji se Tasučura a vítejte u doplňování věc s Meteorazem. Čus! A mě Meteoraz chtěl ukázat jednu skvělou věc. Ukaž tu peněženku, kterou máš vlastní, já ji chci vidět. Víte, lidi, ono jako je veľa komerčních lidí, hlavně v Americe, když máte těch prezidentů a každý má jednu bankovku, dolar sem, dolar tam. V Česku máte dost podobné věci jako Karla IV. A potom takovou boženu. Tu na Slovensku máme iba eurka a víte, eurko, tam máte také hradby, tam máte taký hrad, tam máte také AK znaky. A já mám vlastní peněženku. Držím v rukách svůj Behringer, já vím, aby som mal lepší audio jako Vita. Mě ten mikrofon dělá kvalitně jenom ten pop filter, vypadá to potom víc profesionálně, ale ono ve skutečnosti není. Všichni jste si všimli, že mám zalepený prostě mikrofon lepenkou. Doplňování věd jde o to, já řeknu jedno slovo a Meteoraz mě doplní dalším slovem. Naším cílem bude udělat co nejdelší, nejvíc smysluplnou větu. Tak jo, jdeme na to. Tvoje. Máma. Já jsem úplně čekal, co A však čo ťa prvé napadne, když prostě, že tvoje, vieš, čo, to nejde prostě, to musí být tvoje máma. Je. Nejlepší. Na. Světě. A. Preto. Sem. Ju. Zahrál. Po. Tvoje panvičkou som chcel povedať, tak. Bubnech. Na. Cymbál. Co? Dobre, bodka, bodka, počkej, budeme okay, teraz samozrejme ešte dohnúť na tom, že keď dá niekto bodku, tak automaticky pokračuje, alebo proste dá bodku a ten druhý pokračuje. OK, OK. Tvoj. Tatko. Ja som úplne čakal, kedy to povie. Má. Veľký. Oči. A. Preto. Sem. Se. Dodelal. Mu. To nedává vůbec smysl. Hej, normálne našiel som svoju ruku z Minecraft skinu. Normálne som našiel. Ľudia. Kokos. Môžeme pokračovať asi. Dorobil se mu. No, to bol koniec. Moje. Teta. Proč mu zmiňujeme rodiny? Ja neviem, prečo vždycky začína, že moje, tvoje. Je. Krásna. V. Spodním. Tričku. O. Teta. Lebo. Je. Moc. Bílé. To. Pokračuj, prosím. Takže bodka, jo? Jo, radši dáme bodku. To. Je. Tričko. Z. Sekáciu. Sekáču? Já jsem chcel povedať prostě v jednom momentu jsem chcel povedať prostě po slovensky a potom sekáče, sekáču a že já to tak zkombi... No sekáču. Je to bělé tričko za sekáču za 5 euro, alebo to je moc, za 5 korun. Mám kamaráta, ktorý veľmi často chodí do sekáču. Igni, s týmto ťa zdravím a on tam má dokonca aj zlavy. Ako ja mám strašne rád, my ho voláme, že King of Sekáč. A on aj vždycky, ak ide do školy, tak on tam aj býva pomaly, víš. Ja ho tam už poznajú. On že čau Igni, čau Jakubko. A on že čau tetka, my sa tu, ja som tu nový, ty kokos, idem si kúpiť fejkové Nike, fejkový Abibas, ty kokos, fejkový šampón na moje vlasy, ktoré mám masné až po zem. Môžem na nich robiť hranolky v mekáči. Zamestnajte ma, a.k.a. to je moje číslo 112, volaj Tringlička. Ja ho úplne vidím, ty kokos, ja to mám prečítané, tohto chlapca. Hrníček. Z pohádky. Ja som to dal tak ako dokopy, lebo iba zby bolo mal. Frozen. Bil. Naprosto. Naplnen. Bílou. Vodičkou. Z. Krávy. Z krávy. Presne tak, z krávy. Krávy, jo. Z krávy. To som nerobil, to boli zvukové, soundy. To jo, boli sound efekty. Víte, co na mňa našiel? Takže sme vlastne zistili to, že máme najlepšiu matku. Jeden z našich tatkov má veľké oči. Jo, veľké oči. Tvoja teta je strašne sexy v spodnom tričku, ktoré je zároveň z osekáču. No a teraz sme zistili, že ten hrníček z pohádky Frozen je naplnený proste bielou tekutinou alebo vlastne bielou vodičkou z krávy. Wow, YouTube je plný sraček. Ale Alex Bill Král Narnie. Wow. Nomis, nechaj mi sem tu hlava. Nomis. Ne, to nemôžeš vidieť, zakryte si oči. Nomis, povedz všetkým, že tu točím strašne, že doplňanie vied s Vitom. S Vitom Kazetom. Čo? No nevadí ľudia. Toto sa stáva, keď bývate v rodine, kde je veľa ľudí. Abo aspoň Nomis. Každý doma má takého toho vlastného Nomisa. Jana. U čom sa to vlastne skončili? Že Alex je v Narnie. Lebo mu zatvorili dveře pred Kraftkorem. O, kokos. Teraz víš, on úplne taký ten maličký Alex 10 ročný s tým Minecraft kompačikom, čo si tam kde vykutať svojich obľúbených youtuberov. Ahoj, Meteoraz, ahoj, Koko Man TV, a kde je Fatio Pilové? Teraz tam dojde, teraz dojde ten datel a úplne, že I'm pranking you. Zlomí mu tam nohu. Papesníky. Boli. Moc. Tvrdé. Protože. Som. Si. S nimi. Utíral. Zadek. Proč by někdo používal toaleťák, když může používat kapesníky? No, někdo používá kapesníky, někdo toaleťák. Ne, teraz akože, ja som našiel normálne na nete. Toaletný papier, kde máš na každom tom kúsku takú polohu z kamasutry, ty kokos. Normálne si vytieraš riť s polohami z kamasutry, hej, normálne si trváš papíre, hej. No a jak si vytrem riť dneska, no tak ja si to dneska vytrem na misionára, dneska
nechají si to vítr na koníka, hej. Pojď dáme poslední dvě věty. Kalhoty. Boli. Moc. Moc velké. Po. Vrecka. Mého. Velkého. Kamaráda. Vypoja. Já si pod tím nepředstavím nějakýho velkýho černocha v prostě s totálně rovným kšutem. Těž, tvoje velkého černocha, takého nabíjača. Kámo, 50 v německém cena. Fetiše. 50 cent. Představte si 50 centa. A dobré si ho teraz představte v nějakom takom dojču německém fekalporné. Úplně, to je celý, taká strašná nabíjačka, já to úplně uvidím. To je prostě big boy. Okej, dáme už poslední větu. Začínáš ty, nebo ty začínáš? Samozřejmě, takže pokiaľ... Pojďme to, teď tě vůbec neslyším, protože se něco stalo. Pokiaľ! Vy to, jsi tu? Taky ho slyšíte? Já ho neslyším. Co se děje, Meta? Vito! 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 Jsi tu, jsi so mnou, jsi prítomný na... Jsi to... Čo? Jsi prítomný na tomto světě? Jak to, že mi nejde internet? Čo, že mi nejde internet? Nejde internet, čo, kolik mi nejde internet? To může nejít internet? Je to prostě posledná věta a mi nejde internet. Já nemám jako napísat Vitovi. Nenormálně, na poslední věci mi nejde internet, tak já se vám aspoň takto sami rozlučím. Pokud se vám toto video páčilo, nezapomeňte na like, komentár pozitivní či negativní. Pokud se vám páčí můj merchingo, kamaráde, běž na můj popis. Teda nemáme popis, ale do tohto popisku, tam si ma rozklikni, určitě tam budem a pokud ne, tak zabijem to. Čo? A tu hackuju. Okej, právě jste viděli, co se stalo u Meteora za RIP internet, takže video točím já sám. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, koment video, subscribe můj kanál. Pokud chcete další videa s Meteorazem tohohle typu, nebo i u jiných videí, tak mi to dejte vědět lajkem, komentářem, či odberem na můj nebo na jeho kanál. Já vám děkuji za shlednutí tohle videa, mějte se a ahoj. Da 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 da.